Jdeme, ve, jdeme na koncert Please the Trees, jo. Pavel kam je pozval, oni hrám, jo, v Herském hradišti. Prej se nám stavit, tyhle, by ukážet, tyhle. Jak se to všechno dělá, tyhle, aby to bylo jako profi, aby to někoho zajímalo. Tak jsem zvědavý, tyhle. Máme tam domluvený tyhle nějaký hraní, tyhle paráda, nebo nějaký příjem, tyhle. A velká je dobrý, tyhle. A velká to umí prodat, tyhle. Někdo říkal, tyhle, kolik si řekne, tyhle, za koncert, tyhle. No, koukal jsem, jak tam, tyhle. Please the Trees seděj, tyhle, v hotelu, tyhle. Ne, tyhle. Že ty, jako víš co, když něco když dokávat to nedokážeš, tyhle, tak se s tebou nikdo nebaví. Mě někdo říkal, vole, že jsi tady řekli 30, tyhle. Ale že prej to musel, tyhle. Musel to, tyhle, Michal Pařízek stáhnout na 25. A jako nikdo nevidí do toho, že on z toho má ještě 5, tyhle. No, já jsem zkoušel to říct Michalovi, jestli by nás nebukoval, tyhle, ale... Jako on ti to neřekne do očí, ale víš co, tyhle, víš co on si myslí. Někdo říkal, tyhle, že by nás vůbec neberou, tyhle. Že se bojí, tyhle, že tyhle si neříkáme o prachy, takže oni z toho nic mít nebudou, tyhle. Fazole za 15 korun, veď. Celá pixla, tyhle, teď jsou tak 4 jídla. Potom pepř, ty vole. Paprika, ty vole, od Vitany, ty vole. Minule, ty vole. Říká, ať se přijdu podívat, jo. Jak to vypadá, když se o ně pořádně postarají, veď? Myslím, že mi aspoň tady domů nějaký koncert. Tak jsme tady hráli nějaký hospodě, ty vole. Na náměstí jsem tam pouštěl, ty vole. Beaty, ty vole. Tak jsem se trochu stáhl, veď, ty vole. My se nemohli objednávat. Pingo, já slyšel, co říkají. Třeba je nejdřív vymyslet, ty vole. Nápad. Havelka má vždycky nápady, ty vole. Že, ty vole, málo kde je tak chytrý jako Vašek, ty vole. To má jaký, ty vole, nejlepší kapelu, veď, ty vole. No ne, ale jako, tak ty vole, zasloužil by si, aby ho znala třeba i moje máma, veď. Tyva, jak to nezvedá, ne, tyva. No, teď to dípnu. Teď jsem ho tam slyšel mluvit, ty vole. Vašku? Říkal, vole, dole, že tam je. Teď jsem ho tam slyšel mluvit, ty vole, někdy telefonoval. Před chvilkou jsem mu tam dokonce, ty vole, prozváněl, ty vole, jednou to píplo a ty vole, pak už to v té době nešlo. Co se dá dělat? Tak
ať už tady máte, ale někde tady být musí, ty vole. Víš to? Já nevím, proč se schovává, když mě jsem pozval, ty vole. Já sem jedu takovou dálku, ty vole, a ti tady, ty vole, nejdřív ti nezvoní telefon, ty vole. A tak prostě... Já mám čas, rozumíš? Ty vole, já, tak to jsi mi měl říct dřív, co? A že mě sem zve šance podívat na koncert, ty vole. A co jsi očekával? Takže konečně, ty vole, se dozvím, co mám dělat, ty vole, správně. Co bys chtěl dělat? No tak jak to se bavili, ty vole, co všechno děláme špatně a tak. Ale musím zase letět zpátky, ty vole, než to není hotová zvukovka, rozumíš? Ty vole, já... Ať jsem stejně koukal, že ty dneska nehraješ, ty vole, že vám to zrušili. Ale prdlajs, ty vole, to je moje makáč, no. Ty vole, jak děláš tu svoji kapelu teda, ty vole? Dneska nikdo nepřijede. Že už to máš jen na CDčku. Ty vole, vytečný vole utrácení peněz. Ty vole, já scháním muzikanty, ty vole, on mi řekne, to... se nemá smysl, bych se akorát hádat s někým furt. No a ty kluci, vole, s těma kytarama, ty tam jenom stojí jako... A ty hrajou takhle ze všema, no. Já jsem v tom baru, ale zavolej tam... prostě, až to je hotový a prostě musíš být smíchaný, víš co, jako. OK. Jo? Ale ty vole, vyberu si ty kluky sám tu. No, uvidíš, já bych ti jako věděl doporučit, ale prostě. OK. Netoč to, ti říkám, vole, jdi s tím do hajzlu. Slyšíš mě? Jdi do haprdele s tím, vole. Pojď. Vašek nemá čas, ty. A hlavně ty ve mě trošku nasral, ty vole. Kapelu na CDčku, ty vole. Já scháním ty vole muzikanty, ty vole. Čekal jsem, že mi někoho doporučí, ty vole. Podle mě ta zajímavá věc, co dělá, tak si stojí, ty vole, jako celou duši. A ten muzikant je hrozně důležitý, jako, a to on má, jako. Podle mě, ty vole, mě ještě mě dá nějaký jiný rady, ty vole, než jako jít do toho celou duší, ty vole. Já jsem čekal, jako, že mi dá telefonní seznam muzikantů, ty vole. Jo, a on podle mě žije v jiným levelu, ty vole, jak je ten genius, ty vole. Znáš něco z německá romantika, takovéhle věci, tu studoval jsi to, ne? Tam je ten pocit toho genia, že ten genius žije úplně v jiném světě, ty vole. Dělal si věci úplně podle vlastních pravidel, tak jsem jako vymkl tyjo, tomu světu, můžem být rád, že jsem přijel ty vůbec, jako, podle mě, jako v té jeho pozici, ve které teďka je zrovna, ne teďka, vždycky, tak můžem být rád, že jsem vůbec přijel tyjo. Tak u mě jsem pozval, ale tyhle. No, tak to máš být rád tyjo. Jako tyhle, jsi jeho schovanka, ale taková trošku. Těbe mě aspoň 5 minut, ty vole. Ještě Geniova to nevíš, jako přijde jaká inspirace tyjo, on si odskočí, vole. On tady má na hoře studio, on to říkal, na naším boku je zrovna, pronajal si tam studio. Je to Diavánek, ty vole, lidová skupina Diavánek, ale tam skupinu pro nás, kdyby ho něco napadlo, ty fakt, by tam mohl jít a zapsat to. A tam furt tam běží, ty vole, magneťák, furt. Kdyby to napadlo, on tam jenom přišel, tak se dnes si hraje, už ani nemusím hledat tvoje start. A to je podle mě dobrý, ty, protože takhle člověka napadá věci furt, ty. Tak já nosím u sebe aspoň mobil, ale tam můžu nahrát. Jo, tak to není, ty vole, to je moc low-fi, ty, na ní. Potřebuje něco víc. Si vždycky napískám, ty vole. Já bych to mohl zaspívat ten Diavánek, to ještě bylo dobrý, to jo.